Ahoj, tady Martin z nejrychlejší Tesla.cz. Vítejte u nového videa. Nedávno jedna vlivná influencerka na Instagramu rozpoutala svým videem, kde se zabývala problematikou lidí, kteří nechávají svýho psa nebo nedej bože dítě v rozpáleném autě, celkem humbu. A já bych se k tomuhle chtěl připojit, protože pokud máte tady ten stupidní nápad nechat vašeho chlupatýho miláčka nebo nedej bože dítě v rozpáleném autě, tak zasloužíte jenom ten nejtvrdší trest a uhřet v pekle. Nicméně mi dovolte, abych Eriku doplnil takovou pro nás teslisty důležitou informací. Tak jdeme na to. Já 100% podepisu, schvaluju všechno to, co tam Erika řekla. Přesně ten postup, jak máte postupovat, že máte zavolat policajty, hasiče, máte si to nafotit a tak dále a tak dále. A pokud je nevyhnutelná situace a vidíte, že ten pes opravdu jako mele z posledního, tak prostě je vaší povinností toho psa zachránit. O tom není debat, prostě tak to je a prosím, pokud budete někdy svědky tady toho jednání, doufám, že ne majitelů tady těch krásných zvířat, nebo nedej bože dětí, tak určitě udělejte přesně to, co Erika říkala v tom videu. Jen mi dovolte, abych doplnil tady ty informace ještě takovou jednou malou teslí informací. Protože my Easyho v autě necháváme poměrně často, protože potřebujeme něco zařídit, nakoupit, nebo prostě třeba se mnou jede na nákup Tesly do Německa a během prohlídky auta prostě nemůže být s náma. Proto je úžasný, že Elon Musk je opravdu velký milovník psů a proto už x let zpátky zařadil do všech Tesel takzvaný dog mod. Co to dog mod je? Je to speciální funkce klimatizace, nebo spíš auta, kdy vlastně vy při aktivaci dog modu můžete nechat vašeho chlupatýho miláčka v autě a v autě je vypnutý vnitřní alarm, to znamená, pokud se ten pes nějakým způsobem pohne, tak se nespustí žádný alarm, ale to důležitější je to, že stále běží klimatizace s vámi přednastavenou teplotou interiéru. To znamená, my většinou necháme 20 nebo 19 stupňů, dáváme většinou misku s vodou jako takhle pod sedačku, aby se Easy mohl případně napít a po celou dobu, co jsme pryč, tak auto je dokonale vyklimatizovaný, vy to krásně vidíte v aplikaci, kolik tam má stupňů, jestli ta klimatizace běží a případně nějaký poruchy, tak samozřejmě vás ta aplikace okamžitě upozorní. Takže vás chci jenom trošičku poprosit, pokud uvidíte pejska v autě a nebude to Tesla, tak určitě postupujte podle toho návodu, jako jí Erika říkala ve svém videu. Nicméně, pokud to auto bude Tesla, tak stačí se jenom podívat na palubní desku, na ten obrovský displej, který je uprostřed mezi řidičem a spolujezdcem, kde běží taková animace pejska s velkým nápisem pejsek se má fajn, páníček se hned vrátí, v kabině má tolik a tolik stupňů. V ten moment máte jistotu, že pejsek se má dobře, že je v pohodě a že těch pár, maximálně desítek minut v autě určitě vydrží. Zároveň uslyšíte, jak v přední části běží větráky, klimatizace, takže pokud uvidíte ten nápis a uslyšíte běžící klimatizaci nebo běžící větráky, tak můžete být klidní, že se pejsek má opravdu v Tesle, řekněme, dobře, že nějakým způsobem nestrádá a rozhodně není potřeba volat policii, hasiče anebo třeba rozbíjet okýnko. Takže buďte rozumní, používejte mozek a nedopusťte, aby někdo, nebo nedej bože vy, ubližoval tady těm krásným zvířatům. Mějte se krásně, děkuji, že jste dokoukali tohle video. Pokud uznáte, že tady ta informace zaslouží sdílnutí, budu moc rád, pokud tak uděláte, pokud dáte odběr, like, anebo mi napíšete nějaký hezký komentář. Tohle bylo všechno, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Tak ahoj.